Pokusím se vám natočit cestu k hale a cestu do Loun a ozvu se vám, až budeme v Lounech. Takže to je pro zatím vše a já se vám ještě ozvu. Takže zatím... Žádný sponzory vám neu... ...jedný kolegové ráno, zatím na 900 metrech, hlavičková kažová... ...na tom, myslím, že už to můžeš peněž hlapit. Už ty kvěle, hezká holka. Takže na ten cáručková... ...až odstartují první závod juniorky. Tak dámy a páni, je to tady. A já teďka se akorát uvobout a jdu čekat na odvoz. Takže to je asi tak jako všechno pro teď, takže zatím.